To on jenom tak zkoušel. Stretching, kurva. Ty vole. Já mám velký kole. Tam půjdu slyšet, jo? Tak jsme se s Ryšou vsadili, že Ryša zvládne běžet od Kralic do Bedihošťa, od značky ke značce, že to udělá po 3 minuty. On říkal, že to udělá, já říkám, že to neudělá. Vsadili jsme se o půl litra zelené. 2,45. Třepe se mě ruka, je mě zima. No uvidíme. Je -10. Paní mobilová se dívá. Když to nepřevrátíš. Se mu natáčá, tak se schoval. Nasaď si čepicu. Já tam zajedu teda vedle. Počkej na mě, nebo tam mám s Ryšou dojít. Ukaž se mě v té čepičce. To je nové model, to mám navrhnutý, to je takový aero, kvůli proudění vzduchu. Rychlejší. Vypadáme jako koti všichni. 2,45. 2,45. Odkud, Ryšo? Tady od toho sloupu? Tak běž, já si sednu do auta. No běž. Všichni pojede auto. Připravení? Kdo to bude stopovat? Já. Radek, já budu natáčet. Ale musíš to pominutě na trubu. Takže bude minuta, tak tam za trubu, jo? Martíš, drží palce. Já tě věřím. Já to dám. Sice jsou trošku napité ještě, ale... Čemu není zima v tom motivu? Každou minuta, 2 minuty a pak 2,5 minuty. Jedem? Kurňa, já ho nestihnu. Valí, valí. Teď je to půl minuty. Půl minuty. Přijde. Nohy těžko. Zpomaluješ, Ryšo. Couvni, couvni, couvni. Couvni ještě. Tak jaké máš výkon, Ryšo? To slabý. První úsek jsem zvládl. Tady se měl být za minutu. To jsem dal. Ale... Takže mám zastavit, jo, vymlouvat. Ale ty... Ani po první před.
To se nedá. Ještě bez tréninku a v zimě to je... A ty dva? To už ne. Začali těžko nohy. Co chceš? Ještě seš ožralé ze včerejška. Počkej, tak Ríšo, jestli na tu kameru uznáváš, že jsem vyhrál? Já ho měl zpravdu. Už budu zvracet. Tak to si ještě natočím. Jak to skočilo to? To je přikopy. Pojďte strach. Budeš blud? Ne. Se neodsním. Vybluj se, ať je to trošku lepší to video. Mně se klepe ruka, mám úplně zmrzlo. Mě pálí úplně Dáme zeleno. produšky. Tak si sedni do auta. A to. Pojď ty plasy. No. Když já Se to... nesmí dostat na policajty. Co? Já u mě nevemu. No, aby si sednout. Budeš trénovat, no? Ty pičo. Já ani jsem to nestopil, jak to je daleko. Tak pojedeme. Pojedeme. Ty značce, klidí hošťů. A stopneme to, kolik to je. Já si povím, jak je to daleko. Pojď do tepla. Ať tě neofou. Příště. Náš výlet končí. Příště.